Vítejte u další epizody Nekrmte draky. Dneska tu jsme opět s naší kamarádkou Zuzkou. Ahoj Zuzko! Zuzku si možná pamatujete z minulé epizody, kdy jsme se dotkli jiného téma, které znělo oddělit to osobní. A protože jsme si se Zuzkou trošku sedli a jedeme na takových bombách tady, tak jsme si řekli, že si ji tady ještě necháme a budeme se věnovat téma Taky tě serou lidi, a.k.a. Dneska se mi nechce hrát. Taky tě serou lidi. Dobrá. A tím jsme uzavřeli dnešní téma. Děkujeme za pozornost. Nekrmte draky, můžete sledovat na Instač. Ne, o Zuzce jenom v krátkosti zmíním, že je to, já bych řekl, knižní influencerka, ale ona to možná o sobě nerada slyší. Každopádně Zuzka anotuje, najděte si ji tam, kde chcete. Je to naše milá kamarádka, se kterou rádi hrajeme. Baví knížky, zajímá se o knížky, dělá knížky, hraje TTRPGs, dělá spoustu věcí. Takže Zuzka nám dneska určitě řekne, co jí sere na tom, když hraje s ostatními lidmi. Protože já si myslím, že takhle, o něčem podobném, my jsme totiž už mluvili v díle Když tě debil zkazí RPG zážitek, kde jsme s jednou naší jinou kamarádkou Marťou probírali jednu konkrétní situaci, kdy jeden vypravěč právě trošku neúplně měl nějaké svoje, řekněme, metody, které se prostě líbily ostatním hráčům. Dnes si to možná vezmeme naopak, co sere nás prostě na hráčích z hlediska vypravěčů a možná i jako hráče, co nás sere. Já jsem tady hráčích. Jako hráč, abych poslouchala, co vás sere na hráčích, to je super. Buď tady jako cokoliv, co chceš. A můžeme si to vzít z různých úhlů. Každopádně Bude osobní zase. Myslím si, že pokud nemáte vyloženě štěstí na lidi, tak se vždycky najde nějaký jako kretén. A nebo víc kreténů. Nebo se najdou nějaký jako situace, které úplně nechcete zažívat. A jsou věci, které jako já jsem spozoroval, že se mi opakují. Začnu jednou a pak mě zajímá váš názor, jestli to máte taky. Jedna z důležitých věcí je to, co třeba mě sere na mém přístupu ke hře a možná i na přístupu ostatních lidí ke hře. A to je, mně se dneska nechce hrát. A to je normální, ale to je to normální. Člověk. Určitě se každý jednou z vás setkal s tím, že se vám zrovna dneska nechce hrát dlouhodobou kampaň, jste vypravět a nemůžete dneska. A nemůžete své hráče zklamat jako hráč, protože nejste dohodnutí, že by ta hra mohla pokračovat bez vás, poserete to všem, session se ruší, ale co s tím? No jo. Občas se to stane, nemělo by se z toho ale stávat pravidlo. Naopak, podle mě hraní by mělo představovat nějaký závazek. Kdybyste si měli kurva uvědomit, mám na to do prdele čas, abych hrál, třeba, když se dohodneme každý týden aspoň jednou hrát, tak jako, sorry, ale prostě uvědomte si, že v tom nejste sami a uvědomte si, že prostě jdete s tím s nějakou představou, ostatní do toho s nějakou představou a očekávají od vás něco, tak se kurva podle toho chovejte. Dneska to bude trošku takový, jak to říct, nasírací. Pokračujte někdo další. Je to hustý, běž se prostě projít, na chvilku se vydechne. Já teďka budu mít takovou smutnou chvilku spíš, protože já tady to nechutenství jsem zažíval v první, řekněme, a slzí mi oko, výborně. Na pláč bude ještě čas, Vlaďo. Jo. V první polovině tohoto roku. No, ale vyprchalo to po asi 15 minutách hry, kdy já jsem třeba, nevím, věděl, že mi do toho sezení, měli jsme začínat třeba v 7 večer, tak a bylo 6, já jsem po práci ještě dodělal chtěl jsem si udělat nějakou přípravu lehkou, ještě před tím sezením, vůbec se mi do toho nechtělo. A věděl jsem, že už to bude za hodinu. A ten čas to pořád bude za 3/4 hodiny. A už to bude a jako mě se do toho vůbec nechce. A jak to mám hrát dneska? A jako bude to vůbec dobrý? A vlastně ani to dobrý nebude. A potom jsme začali hrát a po 15 minutách jsem si řekl, jo, to je super, co tady udělali, pojďme hrát dál. Házím ty kostky, jo, jedu. A bylo to fakt dobrý. Jako, jo. Sorry, že do toho skáču, ale Vládě vždycky říká, dneska to bude punkový a já úplně, dneska to bylo nejvíc, dneska to bylo super a Vláďa jenom, ještě, že jsem nemusel svůj effort tolik jako vynakládat, že ostatní se něčeho chytili a prostě to jelo samo od sebe, že je to tak. To se jako my s tebou děje někdy, když tohle řekneš a fakt je to dobrý, jako. No, to se mi občas stane, já většinou, ale u těch jako sezení, kdy třeba pro Máru je to skvělý, tak pro mě
z mého pohledu to bylo průměrný nebo lehce podprůměrný. Z toho mýho hlediska, jako, co já jsem od sebe očekával třeba a co jsem jako naservíroval hráč. I když z jejich pohledu to mohlo být jako pecka, protože já nevím, zažili prostě nějaký úspěch, nebo se někam dostali, nebo prostě se dozvěděli nějakou informaci a podobně. Tak za mě to bylo, řekl jsem jim tohle, dostali se jenom tamhle, této RPCčko jsem zahrál úplně jinak. Ty máš ty svoje informace a představy jako vypravěč, který ten hráč samozřejmě vůbec neví, že jo? Takže to nemá s čím porovnávat. Takže ty potom, vy oba, jak blbečci, potom srovnáváte, že mohlo to být takhle dobrý, ale vlastně to vůbec nebylo tak dobrý, jak jsem chtěl. A my nevíme nic, my jsme prostě, ty vole, to bylo hustý, to bylo boží. Jako já mám taky přesně... samozřejmě... Povídej. A jo, promiň, a jenom vsuvka. A to je přesně takový to, mám tady pro vás připravený úplně krásný prostředí, plný různých rostodivných věcí, ale vy se zaseknete na knihovně, kterou jsem si vůbec nepřipravil, takže dobře, ty knížky na vás teď zaútočí a uděláme to zajímavý. No, jakoby, jo, víš co, a potom na konci máš, ty jsi celou dobu plánoval, že nás praší tahle ta kniha, ve které jsme potom našli tyhle ty informace. Yes. Jo, jasně, to 100%. Více totiž těším na hru jako hráč, než jako Rozhodně, protože jako vypravěč máš ten stres toho, že ty vole to posledu prostě, něco se stane a neuvědomuješ si, že celý ten stůl tam je o to, aby tě rozbrečím znovu, aby tě podržel, chápeš? Serou tě pak lidi, když nevyužijí celý ten potenciál? Ne. Co tě nejsere? Sereš sama sebe? Jsi nasraná na sebe? Já jsem od začátku vyprávění do konce vyprávění a většinou ještě tak třeba den předtím, než jako vyprávím v takovém stresu z toho, že něco poseru, že nezvládám vnímat jakýkoliv jiný emoce. Jo, takže já jsem jako, ty vole, řekla jsem jim všechny informace, které potřebuju vědět, naznačila jsem to dobře, proč se vůbec nechytli téhle informace, ale ne jakože kreténi, nechytli jste se téhle informace, ale stylem kreténe, nepodala jsem tu informaci tak, aby se jí chytli správně, co se děje. Takže jako já mám samozřejmě chvíli, jo, určitě obecně pro mě platí, že se těším víc jako hráč, než jako vypravěč. Máš to jednodušší, ale... no. to hodně jednodušší. Ale jakoby, když máš prostě potom v té skupině lidi, kteří tě serou, tak se taky netěšíš. Tak jsi takovej jako, dobře, doufám, že dnes tenhle člověk neotevře pusu a nebude mluvit, protože jestli uslyším jedinou větu, tak jsem, vole, kudla se otevírá v kapse a jdu vraždit. A on stejně jednou promluví, že jo? Vždycky promluví ty lidi. To jsou vždycky prostě, musí se to stát. Protože oni si chtějí taky zahrát a neví, že mě serou, že jo? Ale fakt, že jako vypravěč třeba často může být fakt do toho ponořený a pak seš na sebe potom, když to z tebe spadne, je dokončená kampaň, nebo seš naštvaná, že sakra, prostě, proč jsi mi neřekla tohle, teď to je to nejdůležitější, to jsem prostě neudělala. A mám jako i hráč, ty seš člověk, seš prostě pak nasranej nebo nasraná sama na sebe, že jo? Já tohle už tak nějak jako nemám spíš, ale měl takovou tu, jako fakt jako nechuť vyloženě, nebo měl jsem nechuť do té hry. To nebylo ani jako, že mám stres nebo něco, ale my zase budeme hrát tohle. Jo. A potom vlastně si uvědomím v té hře, ale to docela jako jde, jako ty lidi jsou fajn, tak pojďme pokračovat dál. Jo. Těch faktorů, těch spouštěčů, co tě jakoby to můžou znechutit, je asi hodně. Spousta z nich je jakoby neoprávněných třeba, jo? Jako lidi mají prostě tendenci přehrávat, prostě vylepšovat si svoje historky, dávat nejvíc na povrch to co jakoby jim vadí a naopak nechválí to, co je jakoby dobrý, ale jako já si myslím, že to gro tohodle je, pojďme jako kurva spolu mluvit, jo, protože a nejlíp, jako když máte nějaký problém s lidma, uprostřed hry, ideálně nemějte problém, ale když máte prostě ve hře, mimo hru, kurva, řešte to spolu, jo, protože a ideálně v IRL, protože smajlíci a vaše literární slohy jako nikoho nezajímají, mají víc významů, lidi to můžou špatně pochopit a prostě vysvětlujte si jako mezi sebou věci. Když máte to štěstí, jako já to mám třeba v Dragonlance, kde jsme prostě většinou jako kluci, borci, co prostě přichází na ty session vlastně
je to otevřená kampaň, takže vlastně nejste vázaný na jednu grupu a můžete po každý hrát s někým jiným, takže to taky osvěžující, ale jsme taková jako funky grupa prostě dobrodruhů a ta chemie prostě jako tam funguje podle mě, ale může se stát, že v některých grupách prostě si to sedne na začátku, je to opravdu alchymie, to jako dávat dohromady a udržovat to a třeba postupem času fakt zjistíte, že vám ten člověk jako nesedí, protože něco dělá, ale vy to neřeknete. Vy prostě držíte hubu a krok a prostě hrajete špatný dračák a jste z toho nešťastný, nechce se vám hrát. Tak kurva, když máte problém, řešte to. Mě to skoro zní, Máro, skoro mě to zní, jako bys měl ten zásadní problém, když v té skupině jsou holky. Co to tak jako vyplývá z toho, co jsi tady řekl o tom Dragonlancu, když jste ta ale to není pravda, v tom Dragonlancu jsou taky holky, nebo možná jako holka. Já si to dělám srandu. Dvě hráčky tam máme. Wow. Na kolik hráčů? Na počkat, 9. No, tak to je... já bych to nedělil podle genderu nebo podle Ne, jasně. Jenom si trošku dělám srandu z toho, že to tak jako z toho vyznělo maličko. Trochu to tak vyznělo, ale spíš to jsou nějaký možný charakterový modely, který k sobě, když se dají dohromady, tak vzniká jako třeba nějaký konflikt. Jo. Na nikoho neukazuju, jo, jenom říkám obecně, že se to může stát. A pak řešíte problémy. V bezpečném prostředí. Ano, pak řešíte problémy, které jako vůbec jako... Dragonlance není bezpečný prostředí, je to válečná kampaň. Je to vyloženě válečný. Já jsem myslela, že má klidně ukazovat tady, že tady jsme v bezpečném prostředí, ale tady to taky začíná vypadat jako válečná zóna. Ale já jsem si přišel jenom zahrát, proč tady musím řešit, jako, že si tady dva lidi jako nesednou mezi sebou. Proč? Jako já chci zábavu. Tohle není zábava. Jo, a lidi jsou prostě zlo, já to neřeknu jinak, než lidi jsou zlo a někdy se to zlo v nich probudí jako pozdějc. Probudí. Jako jo, hele, samozřejmě můžeš dělat všechno pro to, aby se tomu předešlo, snažit se být jako bezproblémový game master lomeno hráč ve smyslu zvládám si plánovat session, zvládám si prostě, nevím, znám svoji postavu, vím, co může dělat, zvládám jakoby hrát tu svoji část té hry, ale vždycky aktivity s lidma nakonec můžou prostě selhat na tom, že dva lidi si povahově nesednou. A to je úplně v pořádku, to je úplně v klidu, stává se to vždycky, stává se to v zaměstnání, stává se to ve hrách, ale v těch hrách si můžete vybrat, že už s nima nebudete chtít hrát třeba potom. Vlastně na to dělejte, jako když můžete najít jako jiný lidi na to, abyste měli zábavu jako jinde. Nemyslete se, že můžete hrát jenom s tady těma a furt dokola. To taky není dobrý. Vlaďo? Není. No, ano. Já mám kolem sebe jenom v pohodě lidi. Takže já jsem hodně v pohodě. Ty jsi ten typ člověka, který ho nikdo nesere. Ty máš hodně pohodlný přístup, jako ty třeba nevnímáš to zlobu nebo kolem. Možná to nevnímám, nebo možná řeším jako jiný problém, a tohle mi přijde jako taková jako výblitek, jo, zbytečnost prostě, co jako nehodlám ani o to zavadit okem prostě, jo, když už jsme tady u těch nasíracích věcí. Ale co mě dokáže pěkně roztočit, tak je nedodržování nějakých termínů. Jako třeba? A jako třeba, já jsem jednu dobu totiž manažoval s naší dlouholetou prostě skupinou, která se rozrostla a tak jsme ne všichni hráli stejné kampaně ve stejném počtu, takže jsem dělal třeba rozpis na týden vždycky, co máme za hry a bylo tam od 3 do 9 her třeba, jo. Takže v pondělí například, to vypadalo takhle, jo, v pondělí 18 až 22:30 Project Anomaly, upíři, gangstři a jedna holka, se jmenoval epizoda. Úterý 18 až otazníky, hlubina, Kamilova loupež. Sezení 10, noční překvapení. Středa 19 až 22 hodin, Edgarovo poslední dobrodružství, sezení 4, hladový meč. Sobota 16 až 19, Edgarovo poslední dobrodružství, sezení 5, válečný mák. A neděle pro některé asi nějaký Gvineros. Jo, a takhle se to obmělo pořád dokola, dělal jsem to asi 2,5 roku a vždycky totiž k tomu ještě náležela nějaká hláška na ten týden, jako k tomu, jako nevím, třeba Paladinům se dneska tento týden bliští brnění, něco takového. No, nebo hláška prostě z nějakého filmu, nebo prostě něco ala D&D. To nějaký prostě interní joke jako, prostě, že jo. Jakoby, no. Taky, jo. Nebo
že vám Santa nenadělal žádný meče +1, jo, protože nebo něco s rolničkama, protože se hrálo a byly Vánoce a podobně. No a jak jsem říkal, no nic, ale co jsem chtěl říct, no sralo mi to jako vymýšlet, že jo, samozřejmě po těch 2,5 letech. Ale ne, četli to, naštěstí to četli. Ale doufám v to, nedal jsem se jich takhle exaktně. Ne, já jenom narážím na to, protože pak jsou lidi schopní, i když mají rozpěstí napsat, a v kolik dneska hrajeme? Ano. Tak to mě nasírá úplně nejvíc. Doslova, máš to připnutý v té posraný zprávě, na tom posraném Discordu. No, máš jediný úkol, kouknout. A nejlepší, ne, víc mě nasírá to, když, a teďka odbočím trošku od toho jako managementu a těch sezeních, ale rád bych se k tomu vrátil. Když mám takovou tu závěrečnou půlhodinku před tím sezením, a zrovna si všichni vzpomenou, že mi musí psát ohledně toho dračáku, nebo ohledně té hry. A můžu tam dělat dneska tohle, a nezapomněl jsi dneska na tohle, a vlastně jak jsme se bavili minule, tak tam bude tohle. A já povím, no, už do! Prostě. Teď mám závěrečných 30 minut, prostě začínáme v 9, prostě. Ještě si zrovna nechce, prostě. No, až se mi nechce třeba. Měli jste na to celý týden to řešit. Jo. Vzpomeneš si 30 minut před sezením, tak to je úplně miluju, to je úplně úplně bych takový disclaimer spánku za tohle. Takový rychlej disclaimer pro naše posluchače. My tady nejenom brečíme, že nás něco sere, ale chceme, abyste si nastavili tímhle zrcadlo, že možná ty pičoviny děláte, taky nedělejte. Nekrmte draky takhle. Jo, ano, nekrmte draky. Vychrlý oheň. No, největší ten kámen úrazu za mě jsou termíny hraní. Poměrně dobře se mi osvědčily takový 2 až 3 metody, nebo nějaký jako principy, které jsem si potom tak vyšperkoval. Že jsem je fakt nebo ne, že jsem se jich fakt držel. A například u Occultist Deutschland, kdy se hráči v té kampani konfrontovali nějak s druhou světovou válkou, propagandou a Cthulhu věcičkami, nebo v mém Strádovém prokletí například, který jsem hrál, tak se hrálo bez nějakého počtu lidí. Záviselo na počtu té družiny. Například, když mi na Strádově hrálo 7 lidí, tak bez 2 se hraje prostě. 7? To bylo to, co jsem totiž jako, já jsem si řekl, hele, udělám si to pro sebe hardcore, zkusím si 7 hráčů po netu, zkusit jako ukočírovat jako vypravěč a zkusíme si zahrát nějaký modul, tak třeba Strádové prokletí vyhrálo. Jo. Nebo právě na tom Occultist Deutschland. Hele, bez jednoho nehrajem. Tam hrálo 5 lidí, nebo 4 potom, jo, tak prostě bez jednoho nehrajem. Takže to mi fungovalo dobře a vždycky se to povedlo tak, že během Strádového prokletí například jsme hráli rok a kousíček, myslím, že rok a nevím, měsíc. A za ten rok a měsíc jsme měli 52 sezení. Jakože fakt, co týden se fakt jako hrálo, jo. A někdy se hrálo 2krát týdně, kvůli tomu, že se právě nemohlo potom, protože jsme věděli, že něco, jo. Takže to bylo fakt jako dobrý. Intenzivní, ano, svým způsobem. Potom mám takový jako druhý nějaký, řekněme, princip. A to je právě v tom Dragonlance'u už zmíněném, že jak hrajeme spolu nejen této epizodě, ale v mnohých jiných, tak jsou takový jako zájmový družinky, které utvořím. To znamená to, že třeba po nějakým času období, no, tak já tam vypíchnu třeba nějaký jako výpravy, na které se můžou ty družiny, nebo ty hráči mise, já tomu radši říkám výpravy, než mise, protože mise znamená, že ti to je jako pro mě, že to někdo jako zadává, jo. Nemusí to být ale jako úkol vyloženě, ale prostě nějaká výprava. A na to se hráči můžou přihlásit jednoduchým hlasováním, prostě dají tam emotikon a jako chtějí tam být. Na základě toho já si vytvořím tak jako představu, kdo kde chce zhruba být. Potom, když jsem něco sporného, tak se s tím hráčem individuálně domluvím. Jako hele, tady ta výprava třeba bude dost dlouho, protože to trvá XY dnů a tady ta druhá výprava, na kterou jsi taky přihlásil, jako že tam chceš, tak jako asi to má jako nějaký časový jako nějaký pressure nebo něco takovýhodle, tak jako co by si vybral radši? A on, no to vypadá, že spíš tohle. Takže jakmile se vytvoříte ty zájmové skupinky, takže z těch 11 lidí, který tam mám, třeba udělám 3, 4 nebo 2 klidně, jo.
Nebo 5, 6. ale většinou je to tak kolem těch 3 až 5, jo, 3 až 5, jo. Tak jakmile se udělá tady ta zájmová družinka, tak se vybere společný termín novým hlasováním, už jenom pro tu družinu a tam se hraje. A myslím, že mi to funguje docela dobře, protože tím, jak ty hráči mají ten společný, řekněme, ten zájem, plus to, že jich je méně než změněný počet 11 hráčů, a tak se vlastně nečeká, jo, a hraje se prostě v ten den, kdy já zvolím nějaký termíny. Ten hráč není vázaný na ty ostatní, že jo, a pokaždý může hrát s někým jiným v jiné grupě, takže... Že West Marches prostě hrajete, to je super. Je to takový hybrid trošku mezi West Marches a multikampaní, protože ono se jim to třeba může stát, že se jim to sezení, nebo takhle, kdyby to byl čistý West March styl, takže jo, začínáte v basementu, čili v Kalamanu, jdete na výpravu a znovu se vracíte do Kalamanu. Ale nám se to občas jako stane, že ta výprava je dlouhá, protože cestujeme dlouho a podobně. A takže třeba to je na 2 sezení, na 3 třeba i. A už se domluvám, ale jenom v té grupičce těch 4-5 hráčů, jak jako to budeme postupovat dál. A mezi tím ostatní už můžou třeba udělat 2 výpravy. Jo, protože tady to je dlouhá. Nebo naopak jako jinak. Takže se to snažím takhle jako takovým jako mikromanagementem jako naskládat dohromady. Kdyby tam bylo víc hráčů, už bych si to nedovolil, aby byl to asi čistý jako West March, ale jako tak teďka to je docela v pohodě. Neděláš si to jednoduchý obecně, ne? Ty hry docela. Ne, já zkouším si právě, co dokážu jako tak nějak ukočírovat občas a tak je to docela zajímavý. A potom mám odpočinkovku nějakou pro 4 hráče třeba, nebo pro 3. Na druhou stranu tenhle model právě řeší to, že když je opravdu problém v domluvě, tak si prostě můžete zahrát s jinýma lidma a neřešíte právě to, že ostatní nemůžou, nemusíte na ně čekat, můžete hrát jak často chcete nebo jak vám vypravěč dává jako možnosti. Za mě je ideální frekvence hry, když třeba hraju kampaň jednou týdně nebo jednou za 14 dní, je celkem taky fajn tempíčko a mně se teda konkrétně třeba u tady těch klasických kampaní, které jsou otevřený a hrajete to prostě s konkrétní grupou, osvědčilo řešit to přes Doodle, prostě dáte jako vypravěč nějaký termíny na výběr a pak prostě ostatní se vyjádří, buď to jestli můžete, nemůžete a pak se to prostě rozhodne a vyvěsí. Jo, tohle jakoby za mě funguje, než různě dopisovat ty jednotlivce. No. A teď si představ, že ti někdo z těch hráčů řekne, mě nebaví vyplňovat Doodle. Já nemám ráda Doodle. Nebo rád Doodle. Doodle je ten nejjednodušší věc. Kromě emotikonů na Discordu. Jo, emotikony na Discordu jsou ještě jednodušší. Emotikony na Discordu jsou jednodušší pro toho člověka, který odpovídá na ty termíny, ale ne pro toho člověka, který musí vyplňovat a vypisovat do zvláštní zprávy každý posraný termín, aby se na to dalo zareagovat emotikonem. Já to mám jednoduchý. Nevyplňuješ? Tak nechceš hrát? Čau. A to by byl i můj přístup, ano. Ale jsou to moji kamarádi, jo, se kterými hrajou, takže jako takhle to napřímo neřeknu, ale prostě tak nechceš hrát, tak asi k tomu máš důvod. Prostě je to minimum aspoň, prosím. Ano. Děkuji. Doodle je skvělý, když jsou všichni ochotní a schopní ho vyplnit v rámci nějaký jako rozumný doby, jakože vyplnit. Což si myslím, že ve Stradovi se nám docela daří. Až jsem překvapená, že se nám to docela daří. Myslím si, že je to spojení toho, že ty doodly dáváš ven prakticky pravidelně, jakoby skoro v stejný obdobný termín. Samozřejmě občas jako člověku do toho něco vleze, nemůže, neví, blablabla. Ale to je jako v pohodě. A toho, že my všichni jsme chtěli hrát a potřebujeme vědět, kde si v našich narvaných kalendářích plných dalších RPGček máme vyhradit místo na Stráda, takže tak ho vyplnil docela hnedka mi přijde. Ale ano, samozřejmě už jsem se setkala i s tím, že já prostě nerada vyplňuji Doodle, nebo nerad vyplňuji Doodle, takže to vyplňovat nebudu. Tak, jak říkal Vláďa, hrozná výmluva. To je fakt minimální věc, prostě co bys měla být jako schopná nebo schopný udělat, že chci hrát. Kdyby aspoň, vypravíš to na servíře, on ti tam dá ještě ten link. Prostě ano, já vím, já to vyplňuji. Jenom klikni, prostě 4krát mi klikni tady, prosím. Jo? Mně to přijde taky docela jako vtipný. To je vtipný, není to vtipný, je to takový... Není to vtipný, ano, není to vtipný, je to příspěvek do diskuze. Ale rád se na tím zasměju, ale není to vtipný. Ano. Nám se osvědčilo jenom, co řeknu, co se mi asi líbí osobně jako nejvíc, je mít prostě jeden den pravidelně v týdnu nebo jednou za 14 dní. My to tak děláme na Coriolis kampani, každý druhý čtvrtek prostě hrajeme. A lidi už ví dopředu, hodíš si nejjednodušší věc na světě, hodíš si opakující se event do svého Google kalendáře
A když vidíš, že je tam problém někde v budoucnosti, tak napíšeš, hej, můžeme to v tomhle týdnu přesunout na úterý. A ostatní ti napíšou, ne, ale můžeme ve středu, řeknete si, jo, můžeme ve středu a hrajete ve středu. A je to ale úplně tak to jste ale mega šťastní lidi, jo, protože já třeba znám lidi, kteří dělají na směny a prostě nemůžou si dovolit jo, ano, samozřejmě. pravidelnost, což jo, já bych chtěl, jo. Já bych to mega chtěl, ano. Ale prostě nejde to, takže tím je to komplikovaný, ale prostě ano. Určitě se domluvte před začátkem, jak to chcete, vyhnete se jako už dopředu nějaký nasranosti. I tu frekvenci. Jakoby zvládnete prostě, řekněte si na začátku, zvládnete hrát 2x do měsíce, 1 do měsíce a jako pro mě třeba je potom relevantní, jak když už jakoby si chci komitnout dlouhodobý kampani, tak nechci hrát dlouhodobou kampaň, kterou budu hrát 1 za 2 měsíce. To pro mě nemá úplně smysl. Vypadne z kampaně nahned. To je dlouhodobá kampaň, ale ne tou dlouhodobostí té kampaně. Ano. Špatně jste to pochopili. To je jiný druh dlouhodobé kampaně. Jo? To je taky nekončící kampaně. Jo. Ano. Protože potom si řekneš, ale nejhorší na tom je, ty se potom prostě na to podíváš a řekneš si tak, že za rok zvládneme 6 sessions, každá z nich bude mít 2 hodiny. Ne, děkuju, radši si zahraju teda tak dobře, tak pojďme hrát 1 za 2 měsíce, ale zahrajeme si one shot, víkendový třeba. Víš, jako, že už jakoby zvládneš si upravit, co pro tebe znamená ten commitment, ale když prostě na mě někdo nastoupí s tím, že budeme hrát dlouhodobou kampaň, tak já čekám aspoň 1 za 14 dní. Když jsi u toho commitmentu, právě mě pak jako vadí, kdo na tom nejvíc ztratí. Právě ty hráči, co jsou mega hype na ty kampaně, oblikají si kostýmy, píšou si deník, žijou tím, VS Franta, co prostě přijde pozdě, riskuje životy svých spoluhráčů a je tak trochu jako kot. A to dokáže fakt jako rozežrat postupně tu grupu, jako... Neukazují na nikoho, nebo... Každý z nás je někde Franta, každý z nás má den, kde je trošku Franta. Ano, ale někdo je Franta celý život, jo. A to je to. A to je legitimní způsob hraní, ale ne potom s těma ostatníma lidma, kteří jsou jako, potřebuji každý týden D&Dčko dožili přímo sem. Yeah. No, a pak tě to prostě sere, jo, protože máš ten commitment, něco od toho očekáváš a pak to postupně ti to jde dolů, protože jsi z toho otrávená, nechce se ti hrát, už ani nechceš vyplňovat ten doodle, prostě nechceš se s lidma domlouvat, hraješ 6krát do roka, protože prostě je to složitý, ale někdo jako třeba hraje 6krát do roka a fakt má skvělou kampaň. Si myslím, že se to dá, když ale hrajete třeba 8 hodin denně a je to naživo, a jste fakt jako, že si pamatujete, víte. Že si na to vyhradíš celý den. Jako no. Já takový přístup nemám, já hodně hraju online, protože hraju s lidma, kteří jsou napříč republikou, je to prostě špatně domluvitelný, takže nedá se svítit, no. Ale zase naopak, pozor na přemotivovaný hráče. Ještě se k tomu dostanu, než Zuzka se vyjádří. Dobře, jak Zuzka se vyjádří? Zuzka začala mluvit, tak ať to dokončí. Ne. Já jsem nebyla nějak jako extra na to. Mně přijde ideální, když právě člověk jako ví, že nebude mít čas, nebo nechce ani mít čas. To není možná o tom ani jako, že nemáš čas, ale prostě třeba jsi člověk, který nechce trávit každý druhý týden tím, že bude jeden den mít zabitý, nebo jedno odpoledne mít zabitý D&Dčko, nebo jakýmkoliv jiným RPGčko. To je úplně jako legitimní, že jo? Dvě slova. Ano. Session zero. Ano, přesně tak, ano, samozřejmě. Tohle jsou všechno věci, které si lidi jako musí ujasnit dopředu, aby věděli, s čím k tomu stolu přichází. A potom pro mě je úplně ideální řešení dát si prostě pátek večer, sobota, neděle, hraní nějakého jako většího one-shotu. Člověk si zahraje nějaký super starter set nějakého RPGčka, který ho zajímá. A má na 2 měsíce vystaráno. Já to nejsem, já to potřebuji pravidelně, ale jakoby pokud nemáte čas a nechcete řešit kampaň, mě totiž prostě jako děsí představa, že bych 2 měsíce nesahla na postavu a pak se k tomu jako měla vrátit a měla se znovu zainvestovat do té kampaně. Já bych to asi nezvládla za sebe prostě. Abys byla spokojená s tou hrou, že jo? Prostě, protože musíš jako zjišťovat. Tady jsme volili s nějakým NPCčkem, jaký vlastně máme teď úkol, no já nevím. No. Vypravěči, tak já si chci vzpomenout, hoď si na historii, já ti to řeknu. Jo. Ale určitě, jak říkáš, no, prostě pokud nemáte časový dispozice, udělejte si to kratší dobrodružství, one-shoty, zkuste třeba s těma hráčema, jako si zahrát něco kratšího, zjistíte, jestli hrajete s Frantama nebo ne. A pak můžete hrát třeba dlouhodobou kampaň. Je to úplně jednoduchý. Je to tak, no. Ty jsi chtěl něco říct, Marku, a pak si řekla, abych se vyjádřila, a pak jsme na to ale já tady mluvím hrozně dlouho. Dobře, takhle.
To je právě přemotivovaný hráči. Jsem debil, ale nevím o tom. Jo. Bože! Protože kromě těch hráčů, který na to serou, pak jsou hráči, kteří jsou uprostřed, někde s kterými jste samozřejmě spokojení. A pak tam jsou ty přemotivovaní hráči, kteří toho třeba DMa toho vypravěče jako zkouší, nebo mají furt nějaké poznámky. Potom, jistě, jenom dokončím, je to prostě takový ten debílek, frajer, který dělá ve skupině dusno, vlastně vytváří problémy, které nejsou, chce slyšet, já nevím, pořád vy něco říkáte a on jako na to reaguje, jakože a takhle to není, podle loru. Ale tak kurva, kdo je tady vypravěč, ty nebo já? Jo, něco je daný, pravidla lore, něco je daný, ale vždycky máte jakoby poslední slovo vy. To by měl každý respektovat, pokud to není vyloženě úplně kravina, jo, zase na druhou stranu. Vláďo, tvoje vsuvka, mě zajímá. Moje vsuvka se týká Stradu prokletí, kterého teďka hrajeme. Mára totiž se mě často se mě pohře ptá, a bylo to dobrý a tohleto a bavilo ti to a tak. A já se můžu jevit jako právě ten někdo uprostřed, kdo je tak jako spokojený v vozovkách se vším a jako vlastně ho to nezajímá. Ale to je daný tím, že už jsem tu kampaň hrála a snažím se si nevybavovat ty věci, které jsou. Třeba ta tajná chodba, na kterou jsem teďka přišel, tak to bylo jenom čistě moje dedukce teďka ve hře. Protože jsem se na to nepamatoval. Tak to mě velmi příjemně překvapilo, že tam je tajná chodba. Nebo tajný dveře. Ale jako jinak. Bude tam nějaké NPCčko, galantní upír na hradě, úplně se na ně moc těším. Tak nebudu asi dalším postavám říkat, pojďme potom na schodišti, halo, chci si s ním promluvit. Jo, nebo nějaký, tak se tam snažím jako držet trošku jako zkrátka a naopak mě baví jako pozorovat to, jak to Mára vypráví. Právě pozorovat ten rozdíl mezi mnou, jak jsem to vyprávěl, a tím Márovým jako příběhem. A to mě tam jako naplňuje v té hře. Dost. No, je fakt, že ta otravnost, když se třeba vypravěč opakovaně ptá a bavilo vás to a chce furt tu zpětnou vazbu, může to fakt být kontraproduktivní. Já jsem si to zažil, nemyslím si, že moji hráči, třeba když jsem tohle jako dělal, protože jsem tu zpětnou vazbu jako neměl, tak si to vyložili nějak špatně, měli proti mě nějaký špatný jako pohled, ale naopak já jsem si schýzoval, že prostě dělám něco špatně a přitom to tak jako není. Jo, a na druhou stranu prostě málo kdo dává zpětnou vazbu. Ale prosím vás, ta zpětná vazba by měla být jako věcná. Říct, ale mně se to líbilo, dneska to bylo dobrý. Je vlastně informace úplně vohovně, ale říct konkrétně, líbila se mi tahle patapast, chci toho víc, líbilo se mi tohle a to NPCčko bylo zábavný, je mnohem větší dar a děkuju za ty dary, než právě tohle. Já zbožňuju, naopak ne co mi sere, ale naopak co zbožňuju k té zpětné vazbě, tak vlastně mnohem víc než nějaká zpětná vazba. Mi třeba přijde super, že ty hráči třeba prostě začnou říkat nebo opakovat nějakou hlášku, kterou se tam třeba řekl jako vypravěč. Nebo oni si tam řekli a vlastně to se to stane takovým jako interním jako vtípkem pro tu skupinu, tak to dělá jako dobře, velmi mě to potěší, jako naopak. Tak to je ke kontrastu k tomu, co nás jako štve. Naopak, co mě štve, je ghosting, nebo ghost outing. Ty kampaně, už se mi to v poslední době, místo rage quitu, nějakýho, tak se mi stává tohleto. Nebo stává. Často se mi to nestává, ale poměrně, no je to pro mě nová jako zkušenost, jo, z posledního třeba roku a půl, že mi ten hráč vlastně neřekne třeba, co je špatně, nebo nemusí to být ani špatně, jo, nebo pro něj to může být vlastně cokoliv, protože já to nevím, protože on se vytratí po anglicku, jo. Jo, já nevím, jestli je to docela, jo, přesně, já to docela jako těžce nesu, protože nevím právě jako co se stalo špatně, jestli něco špatně ve mně, nebo prostě v něm, nebo jestli mu nesedlo moje vyprávění, nebo jestli ten žánr prostě nezaujal, nebo prostě už neměl čas a nechtěl to říct, nebo prostě, já nevím, zrovna, nevím, se člověk rozešel s přítelkyní a chce řešit nějaké svoje věci, vůbec jako nevím nic, jako kde je ten problém. A vlastně potom ho můžu hledat u sebe, protože jsem ten člověk, který taky trochu overthinkuje prostě a potom třeba mám nechutenství ke hře.
když mi zmizejí hráči. Full circle, jo, přesně. A jsme tam, kde jsme začali, přesně. Já si myslím, že se jako lidi baví potom té případné konfrontace, ale mně teda přijde, že já mám hrozně dobré zkušenosti s tím, že hraju s docela velkým počtem lidí, kteří se zvládnou jako o věcech promluvit ve smyslu tohle mě na té hře baví, tohle mě na té hře nebaví, tohle nepotřebuju, nebo odcházím z takového a takového důvodu. Víš, že jakoby že máme jako docela štěstí na lidi, kteří spolu zvládají komunikovat. Na druhou stranu už se mi i stalo, že jsem jako hráč se ozvala s něčím, co se mi jako nelíbilo, nebo mi to prostě přišlo, jako, že to nebylo cajk a bylo mi řečeno, měla se to ozvat hned, nebo prostě tak jsi to měla říct jinak, nebo něco takového. A já jako super opatrný člověk, který se snaží ještě jít tou sandvičovou metodou stylem kompliment, tohle se mi líbilo, tohle se mi tolik nelíbilo, ale tohle se mi zase jako hrozně líbilo. Sandvičová metoda, ano. Snažíš podávat tak jako jemně a už se mi ani párkrát se mi stalo takový to, jako, že dostaneš reakci, která je jako ublížená nebo defenzivní nebo tak. Ale přijde mi hrozně důležitý, aby jako všichni v té případné debatě si uvědomovali, že my tady u toho stolu všichni se chceme jako bavit, snažíme se dělat tu hru lepší, takže když někdo přijde s tím, že tohle se mi úplně nelíbilo, tak je to jenom snaha jako udělat tu hru lepší, není to kritika toho nějakého konkrétního člověka, je to prostě jenom o tom, že hej, problém, nebuďme debilové prostě. Buďme dospělí. A poslouchejme se navzájem, ano. Nejsme ve školce. Na druhou stranu někdo se třeba chce ozvat a bojí se ozvat, jo, protože seš středem pozornosti a všichni teď na tebe kouknou, ježiš, co zas prostě má nějaký problém. Jo. Hej, naštěstí žijeme ve světě 21. století a moderních technologií. Máme takové věci jako napiš mi zprávu, můžeme si to vyřešit mezi sebou. Soukromně, no určitě, no. Ale jo, když jeden ten článek není spokojený, tak si myslím, že to pak, protože hrajete jako tým, jo, třeba jste závislí na sobě ty postavy, tak to pak může ovlivňovat i ty ostatní hráče a dlouhodobě, čím díl, tím je to pak horší, jo, prostě roste tam nějaká nemoc. Zvlášť, když třeba hrajete 4 bratry třeba, jo, tak no. To je pecka. Pak se vám to... To zní jako osobní zkušenost, Vláďo. Pak se vám to podělá, no, byla to taková osobní zkušenost, dobrá kampaň, špatný vyústění a moje první hraní Warlocka a bylo to fajn. Můj první Warlock taky umřel úplně, prostě chtěl jsem ho mít vytuněnýho a prostě tak. Ne, já jsem byl takový ten druhý nejstarší bratr, jo, a takže jsem byl takový jako outsider, dlouho jsem se nikdy neukázal, potom jsem se vrátil s nadpřirozenými schopnostmi. Má to svého sídla, přesně má tajemství trošku. Je zajímavý, je jiný, přesně. No, přesně vždycky byl jiný. Jo, a bylo to jako zajímavý. Já jsem byl takový ten typ Warlocka spíš, jako který byl na blízko. Jo. Jako, měl jsem Nikolas Mr. Vidley, interní přezdívka. Ale nechci se k tomu dál vyjadřovat. K tomuhle konkrétně. Ale tam to právě... Zvlášť, když ty právě postavy jsou třeba i takhle jako provázaný, nejen nějakým tím příběhem nebo nějakýma vazbama, ale fakt jste ty 4 bratři. Z toho jeden hraje slepýho bratra prostě, jo, a je závislý na ostatních. Výborná zkušenost mimochodem. Takže vypadá, že říkal třeba, no, takže vy vidíte, ty vlastně slyšíš, že tam někdo něco se pohybuje, jo, takže to bylo jako vtipný. A tak jako potom vlastně ta kampaň skončí, jo, protože z toho nejstaršího bratra přece nebudu hrát, to potom ta kampaň jako končí prostě, tak nám to takhle skončilo a byla to škoda, bylo to dobře rozjetý, už jsme byli tak jako za půlkou a už se začalo k něčemu schylovat a schýlil se ke konci. Tomu špatnému. Jo, mě je pravda, že mě hrozně serou nedokončený jako kampaně. Já miluji dokončování. Miluji, když se to ukončí. Když odložím tu knížku a odložím ji prostě. Jo. To je úplně skvělé. I kdybychom se prostě dohodli na tom, že OK, očividně nikdo z nás nechce hrát dál, pojďme se jednou potkat, dohrát to jako one shot a dokončit to. Já prostě nenávidím takový to a pak to vyšumělo. A už se nikdy znovu neviděli. Ne. Každopádně jako souhlasím se Zuzkou, prostě jsme dospělí, máme nějaký čas, který do toho investujeme. Na druhou stranu vypravěč by měl dávat prostor
těm hráčům prostě být otevřený. Měli by se ti hráči cítit trošku v bezpečí. Jo, ale buďte jako průbojní, nečekejte, že se to vyřeší za vás. Jo. Třeba hráči typu to úplně nenávidím. Jako, pardon, děje se to. Jo, někdo je třeba méně průbojnej, je nesmělej, tohleto, ale hráč typu no, já už jsem nestihl zareagovat, protože je to zahraný, já jsem ho nechtěl rušit a tam se toho hodně dělo, nedostal jsem se ke slovu, tak jsem něco neudělal. Jakoby... Dobrý, jo, ale... zároveň, takhle, musíš prostě u toho stolu, pokud je ten stůl dobrý, tak ty hráči si jednak zvládnou urvat ten spotlight ve chvíli, kdyby ho měli mít, ale zároveň ho zvládnou přenechat i ostatním. Ale každý ho může mít jiný. Jo, nemusíte být všichni dopředu. Pak se potkáš s debilem, který prostě chce být součástí každé scény, chce mluvit s každým NPCčkem. Prostě Franta je kretén, nezajímá ho jeho skupina, ale zajímá ho, tady se něco děje, musím být u toho. A ano, sice tady mluvím s jedním NPCčkem a to druhý NPCčko je tady, ale já zároveň mluvím i s tím druhým. Takže úplně chápu ty lidi, který prostě, jakoby, víš, jakože někdo prostě tou silou osobnosti se prorve dopředu a potom je to blbý, ale na vypravěči a zároveň i na jeho spoluhráčích, aby řekli, ne, ty jsi tamhle v rohu, bavíš se s tímhle debilem, s tímhle druhým debilem se teď bavíme my. Ticho. Přesně, a já rád vždycky se ptám jako, a co děláš mezi tím ty? A co děláš mezi tím ty? A když je to zajímavý, tak z toho udělám prostě nějakou situaci, která pak bude třeba mnohem důležitější než ten frontman, který to chce všechno vyřešit a který vlastně se až moc příliš ptá a to NPCčko mu nechce odpovědět prostě za žádnou cenu. A mezi tím se na pozadí dějou mnohem důležitější věci. Jo. Jako taky znám takový ty situace, kdy jsi jakože naučený reagovat jako první a snažíš se nechat prostor někomu jinému, takže přestaneš mluvit a pak je u toho stolu ticho a nic se neděje. Jo. Ale to je víc v pohodě, než jako ten příklad předtím. Jo. To si potom to třeba vypadač rozčísne. Tak si dáme pauzu. 5 minut. No, nebo něco. Zahrneme to do nějakého vtipu třeba. Jo, a pak jedem dál. Jo. Souhlasím. No, jakože hráči by si měli uvědomit tyhle věci, vypravěči by si měli uvědomit tyhle věci a když se to stane, tak všichni budeme šťastní, protože hrajeme spoluhru, chceme se někam dostat, užít si příběh a občas někdo je debil, pojďme to vyřešit, občas se někomu něco nelíbí, pojďme to vyřešit. Ideálně, když žijete ve světě, kde se nic nemusí řešit a všichni jsou šťastní, ale takový svět nikdy nebude. Nikdy nebude. Protože vždycky si někdo něco mumlá nebo myslí pro sebe pod vousy a třeba se snaží držet ten krok a třeba je nešťastný, nedá to najevo. Jako nenechte si ubližovat, nemáte to zapotřebí. Uvědomte si, že i vy, váš čas je důležitý a nedělejte to, co jak tento drak. Tak, já si myslím, že hrozně to je přesně to zásadní. Jakoby, žere to hrozně času. Je to koníček, který je fakt časově náročný. Nejenom to, že přijdete k nějakému stolu a sedíte tam 3-4 hodiny, ale to, že pokud jste do toho trochu zainvestovaný, tak já nevím, jestli načítáte kouzla, snažíte se zjistit, já vím, že nemáme rádi kouzelníky, ale načítáte si kouzla a snažíte se zjistit, co jako dělají, vybíráte si to jako svoje věci, že jo. Píšete si nějaký zápis, nebo prostě se o to nějakým způsobem zajímáte. Žere to trochu času, nebo jste, nedej bože, vypravěč a musíte něco chystat, fuj, tak žere to čas, tak prostě neplýtvejte ho na kampaně, který vás nebaví. Jednoduchý. A mě by od vás zajímalo, od vás obou vypravěčů, co vás na hráčích sere úplně nejvíc, když dělají. Nebo nedělají. Ve hře nebo mimo hru? Ano. Tak mimo hru už jsem to řekl, těch 30 minut před hrou, když se každý vzpomene na to jeho nejdůležitější, co mi chtěl sdělit teďka a já teď řeším, hele počkej kámo, já si potřebuji ještě vypsat tady 4 stat bloky, jo, a vlastně domyslet celý ten příběh dnešního sezení během 30 minut, jo, nebo taky jako zhruba jako rámcově. Komunikační embargo, 30 minut před, neobtěžujte svý game mastery, dobře. No a během hry je to asi co hádání se o pravidlech, asi bych řekl. Jo, už třeba jsem se nějak rozhodl a teďka třeba nějaký hráč vyjde s tím.
ale až třeba po, nevím, 20 sekundách, když už jakoby máme ten náběh, že ta hra už bude pokračovat dál, když jsem to jak rozčísnul, nebo prostě vyřešili jsme ten problém, a on najednou přijde a má to být takhle a je to úplně špatně zahraný a já jsem už za tou situací, prostě pojďme hrát dál, prostě už, sorry. Díky za připomenutí pravidla. A jedem dál. Příště, ano. Nebo možná příště. Fair. Jo, tak tohle mě jako asi jako nasírá nejvíc. Protože ono to i jako ruší, mě to i třeba ruší imerzi potom. Už se znovu dostávám do té hry a ono jako vyruší z toho soustředění prostě. Jo, já na to navážu, naopak to vezmu ve hře. Mně vadí přílišný nabourávání imerze, kterou já jako se snažím budovat. Já občas to taky nabourám, ale to už je třeba důsledek toho, že už je to prostě pryč, tak na to se špatně navazuje. Ale nabourávání imerze, takový to jako prostě, jo, taková ta pojďme to hodně zlehčit, prostě to mi jako vadí, když se to jakoby, když si děláme srandu třeba z té hry jako ve 20 minut prostě v kuse a ten vypravěč už prostě našlapuje na to, aby další scénu, třeba v Dragonlance, myslím, že něco takového podobného se třeba stalo, že hodně se jeli ty joky uprostřed nějaký scény, která prostě byla důležitá, no, takže nabourávání imerze za mě. A mimo hru, tak to mě fakt jako vadí, když třeba hráči rozšiřují svůj background, mění ho, zatímco já už s něčím počítám, mám nějaký plán třeba v tom příběhu jako udělat, tak to musím jako změnit, naroubovat to znova, jo, takže to je třeba věc, co by mi jako hodně vadila. A takový ty běžný věci jako management, prostě domluvání si termínů, to je, už to beru jako normální věc, jo, že to je to komplikovaný, ale je to určitá nutnost, kterou je potřeba překonat, abychom něco dokázali, prostě, jo, to trapně prostě, ale je to tak. Jo. Co tebe sere, Zuzko? Třeba na spoluhráčích, nebo na vypravěčích? No, co tě sere na vypravěčích a na spoluhráčích? Já řeknu, co mě sere na spoluhráčích. Já jako rozumím tomu, že D&D je docela složitý systém, že to je jako docela složitá hra. A pro lidi, kteří třeba začínají hrát, nebo prostě pro lidi, kteří, já nevím, není to pro ně takový commitment, jakoby naprosto fair, ale přijde mi, že jsou základní věci, které by měl vědět každý hráč, zvlášť když jedete třeba od prvního levelu a levelujete jakoby první, druhé, třetí level, prostě postupně. Věci jako, hej, existuje nějaká akce, bonusová akce a prostě ty vole máš pohyb. Jsou věci, které si podle mě jako by měl vědět asi úplně každý. Věci jako leveloval jsem, takže si musím nahodit hitpointy, nebo si nechám ty hitpointy prostě jako průměr, že jo, nebo prostě něco. Víš, takový ty jako ten základní hráčský bookkeeping já nepotřebuju, když prvohráč hraje Wizarda, už jsem taky takový potkala, aby automaticky znal všechny svoje kouzla a věděl, co si má prostě vzít a co je nejlepší. Absolutně nepotřebuji, aby lidi optimalizovali. Klidně si jeďte 100% flavor, neoptimální volby, všechno, ale měli byste vědět, jak funguje vaše postava. To je takový to investování, jak jsme tady nakousli prostě, že... Protože pro mě takový to, že nevyplníš doodle, nebo nejsi ochotný vyplnit doodle, nepřečteš si prostě a nemusíš si pamatovat všechno. Já po těch, já nevím, jak dlouho hraju D&Dčko, 2,5 roku možná, tak taky dělám samozřejmě úplně blbý rozhodnutí a chyby a nepamatuju si všechno, protože když hraješ 10 postav různých, tak jako si nepamatuješ úplně všechno. Ale pro mě je to znamení jako disrespektu v určitý hře, vůči těm ostatním spoluhráčům, vůči tomu Game Masterovi, kteří prostě do toho dávají energii, když je očividný, že se na to prostě ani nepodíváš. A pokaždé řešíš stejnou věc. Jakoby pokaždé jsme řešili s jednou hráčkou v jiný kampani, castím, co to bylo, Ice Knife. A nepamatuju si, že pokaždé a udělám to v každém kole a měla bych vědět, že prostě není to jenom to, že po někom mrdnu tady kus ledu, ale že se to je rozprskne a něco to udělá okolo. Pokaždé to řešíme, pokaždé to castnu a pokaždé potom beru zpátky, že prostě ne, tam jsou moji spoluhráči, tak já to neudělám, protože a pojďme znovu zpátky. To. Jakoby dávat pozor během hry, já vím, že je to náročný pro lidi, co mají třeba ADHD a takovýhle věci, tak jakoby tam se snažím nebejt tak přísná, ale aspoň prostě vidět, v jakém jsme městě, nebo víš, jakože úplně takový ty basic věci, jakoby. Jenom jsme v Barově už rok. Jenom takovou suvku, ono,
jakoby když ti to tou hru komplikuje a třeba pak to dopadá na dobro té družiny, kdy v podstatě můžeš využít nějaké své schopnosti, nevyužiješ je a tím se to prostě posere, protože ta hra má nějakou obtížnost, prostě je to prostě vybudovaný tak, aby všichni se zapojovali, tak to prostě může komplikovat tu věc a ty věci, jak říkáš, když se opakujou dokola, dobrý, nejsme všichni chodící encyklopedie, některé věci je potřeba si prostě pořád dokola, ale některé věci fakt jsou jako základ a navíc, když vím, že ti to dělá problém, není nic jednoduššího, si pustit video, který ti to krásně vysvětlí, zeptat se svého vypravěče, jak to funguje, ale ne fungovat v takovým tom věčným, no ono se to nějak vyřeší za mě, já jsem tady jenom prostě jako do počtu. Ale víš co, tak přesně, jo, já tady sedím a vy mě budete bavit, tak to mě sere. Ale jakože já prostě na druhou stranu chápu, že D&Dčko je složitý. Není to nejjednodušší RPGčko, který může člověk hrát. Chápu, že je to složitý. A jako, ale sere mě to u každého RPGčka samozřejmě. Když prostě hraješ, já nevím, 3 roky kampaň a potom ty lidi furt neví, že když útočíš, tak máš házet, já nevím, ale tady na tyhle ty skilly. Jasně. Ano, třeba 8. Někde určitě. Nevíš, co je 8. Počkat, a ta kostka, ta 4stěnná kostka vypadá jak? To je tady ta, co má 4 čísla na sobě, wow. No tak prostě takový ty základní věci, které a ani to nemusí být, ty jsme vylevlovali na 9. level a já neznám svoje nový ability. Ne, to si zažiješ časem. Ale když na 8. levelu nevíš, co jsi mohl dělat na 1. levelu, tak to už je trošku problém. To je to, co mě sere. A jinak, to já nevím, na mých vypravěčích. Já myslím, že jedna věc třeba napadá mě, protože já to zažívám. To je třeba takový to, když fakt je kombat je obrovský, je tam spoustu jakoby věcí, tak třeba zapomínám na nějaké věci a pak já si třeba vyčítám i vůči hráčům, že jsem třeba něco posral, nějaké imunity, odolnosti. No. Víš, co mě sere víc? Že jakoby řešíš, že jsi to zapomněl. Mně to je třeba úplně jedno. Mně je úplně jedno, jestli jsme ty vole omylem zabili nějakýho vlkodlaka. To se stalo, je to zahraný, OK, my s tím budeme jakoby nějakým způsobem dál fungovat. Ale já třeba budu na tebe teďka apelovat, Máro, jo, trošku. Ale tu bolest už nesnesu žádnou bolest. S veškerou láskou, kterou k tobě mám, bych ti chtěla říct, mám hrozně ráda tvoje NPCčka, trošku se mi nelíbí, sandvičová metoda, jo, sleduješ. V praxi. Když se dostaneme k nějakému rozhodnutí, který je prostě ano, i A, i B je teoreticky správně, prostě to rozhodni. Řekni, je to A nebo je to B. Nemusíš se dívat na to, jak to vykládá někdo jiný. Já vím, že je to jako jednoduchý říct si, Discord mám na dosah ruky, jenom se to tady nakliknu a přečtu si, jak to dělají ostatní. Když jsme uprostřed hry, prostě řekni, je to takhle, takhle to chci. Nazdar. Neřeším, že budete protestovat. Držte huby, drž hubu, ty drž taky hubu, já jsem vyprávět, že to takhle. Nazdar. Nebudu to řešit. Ale taky se mi hrozně líbí, že vnímáš, co děláme. A stavíš nám do cesty ty překážky, které jsou jakoby ideálně dělaný pro nás, takže v tom prosím tě pokračuj. Tak. Ten sandwich byl naprosto lahodný. Ne, ale tady vidíte. Ne, já věřím tvýmu úsudku a přijde mi, že trošku věřím tvýmu úsudku víc, než mu věříš ty sám. To je ten point. Ano. Tady vidíte, jak je důležité spolu komunikovat a mít nějaký balans mezi vypravěčem a hráčem, protože se dozvíte nějaké věci a můžete si prostě utřídit myšlenky, zjistit, že děláte některé věci, které jsou úplně jako zbytečný, stěžujete si život. A já jsem fakt takový jako hnidopich a pak mám výčitky, když prostě se něco pokazí, ale vidím, že to jako není všem potřeba. Ostatním u stolu je to úplně jedno. Je to uprdele. A pak je naopak serete, když jim prostě píšete, no, jsou tu 3 metody, tady vlastně Parkinson vykládá tutletu a můžete si vybrat i toto. A vlastně, dobrý, tak, ale už je to zahraný, tak vlastně koho to zajímá. Do budoucna ne, jako naše dnešní debata o vlkodlacích byla, myslím si, velmi plodná. Já jsem se dozvěděla spoustu věcí, které jsem o vlkodlacích netušila. Že se ale zároveň nemůže stát opírem a naopak, že se opírem může stát vlkodlakem. Příšerný, nechápu to, nelíbí se mi to. Ale zároveň pro tu hru je to úplně jedno, protože tak máme o vlkodlaka víc nebo míň. Jakoby jo, možná by to mohlo o něčem rozhodnout, ale ne, není to jedno, je to jedno. Prostě, když to můžete ohnout a je to v něčem dobrý pro příběh nebo pro spokojenost té grupy, proč to neudělat, no. Třeba si ušetříte tím, že bude někdo nasranej, že přišel o nějaký jako zážitek. Tak. Serou nás lidi, nebrečíme, jenom chceme nastavit zrcadlo, takže nekrmte draky a pojďme se asi rozloučit, než se toto prodlouží v další epizodu, která bude nejdelší, ano. Tak.
Takže, já bych jenom zopakoval. Zuzko, kde tě mohou naši posluchači najít a samozřejmě puste si předchozí epizodu, ještě jednou zopakuji a udělejte to osobní, kde Zuzka také byla naším hostem a měla k tomu co říct. Zuzko, kde tě naši posluchači mohou najít, pokud je budou chtít najít? Vaši posluchači, pokud mě budou chtít najít, mě mohou najít na náhodných místech po Praze a kromě toho mám líkla svoji vlastní adresu. Ne. Kromě toho jsem na Instagramu a na YouTube jako Zuzka anotuje, tam se bavím hlavně o knížkách, jsem tam o nějakých RPGčkách. Kromě toho jsem součástí dvoučlenného týmu holek, které jdou na draka, holky jdou na draka je náš podcast. A kromě toho hraju nějaký RPGčka, kdybyste to chtěli vidět, tak si najděte na YouTube nebo na Spotify Legendy ze stolu. Děkujeme. Zuzka to dneska už říká podruhé a jí tleskám, jaký způsobem udržuje konzistenci. Ano. Děkuji za pozvání. Bylo to velmi záživné a velmi obohacující pro mě. Přinesla jsem čerstvý vítr a byla to vlna naprosté smrště zábavy pro mě. Bylo to velmi osobní, bych chtěla říct. Bylo to velmi, ano. A možná jsme se u toho trošku nasrali. Malečko. To je zdraví. Láďo, uděláš nám tu čest a uzavřeš dnešní epizodu naší finální formulí. A pokud nechcete nasrat Máru, tak sledujte Nekrmte draky na Instagramu, Facebooku a Spotify. Také se můžete připojit na Salamander Discord, kde hrajeme všemožné RPG hry a také některé vytváříme. Nekrmte draky. Ahoj. Pa.